10 měsíců prázdnin a jenom 2 měsíce školy. Žádný prázdniny! A když zvolíte mě, škola nebude vůbec. Žádný prázdniny! Zařídím vám dvoje Vánoce, jedny v zimě a jedny v létě. Žádný! A když zvolíte mě, Vánoce budou každý měsíc. Zvolte mě a budete moc ovládat počasí. Když nezvolíte do 2 hodin, dám všem toustu na čest zdarma. Toasty! Ale já mám čokoládu. Čokoládu! Ale... já chci taky! Práci. Kdo se chce pracovat? Vždyť už je čtvrté. Máme pořádně na rozdíl tamtý šarlatánky. No co to? Víš ty vůbec, kolik věcí ona změní? Jo, to myslíš, že je lepší? Snad víš, co je pro nás nejlepší? Minimálně je docela lepší jak ona. Přátelé, svět je blbej. Blbej jak poleno. Lidi už nečtou. Koukají na filmy, seriály a reality show, které jsou asi tak reální jako zadek Kim Kardashian. Už neznají přírodu. Koukají na svět skrz foťáky jiných lidí. A víte, co je nejhorší? Ti naši politici jenom chrápou u stolu a berou za to prachy. Co pak to takhle může jít dál? Pomozte mi. Společně můžeme zvednout vzdělanost našeho lidu. Postavíme nové školy, vytvoříme více pracovních míst, vrátíme dopravní značky na silnici, strhneme akvaparky a postavíme nemocnice. Na moje akvaparky ani nežádneš! Sakra mě, co to meleš? Já nesnáším vodu! Zakázal bych. To je moc dobrý nápad! To je moc a do školních jídel už nebudu dávat McDonald's! Tak. Počkejte! Tak budu dávat KFCčko! A myčky nádobí pro všechny! A zavedeme pivo vody! Pivo vody! Pivo vody! Pivo vody! Pivo vody! Pivo vody! Vážení spoluobčané, zvládli jsme to. Po několika vyčerpávajících měsících jsme vyhráli. Už žádné mytí nádobí, žádné vynášení odpadků. Už nebudeme pít prázdnou vodu, ale tekutý chléb plný živin a vitamínů. A jako první věc ve své funkci postavím největší tobogán na světě! Amerika, Británie, Rusko, Francie, Čína, Česko, sever, jih, východ, západ, všude máme problémy. Ale víte co? Mně už to je fuk. Když se hádáte s blbcem, opatrně, nebo vás táhne sebou a ubije. Tak to nás
Spojence.